někdo. To je dobrý. Já ti něco ukážu, jo. Víš, proč to tak ujelo? Protože vepředu mám nazuto. Nekoukej se tam, nekoukej se. A vzadu jsou nějaký škarpy z Číny. Sportovní kontakty 7. generace. Už zase to nebude smykem, ale zase to bude krásně, hladce a ladně. To je dobrý auto tohle, to mám rád. Akorát dneska ho točit nebudem. Budem točit tamhle černýho, kterýho jsem tam připravil takhle pro tebe. Takže tohle zdechnu. Traktor na pole dobrý. A jdeme jezdit naftou. Traktorovou doopravdy. Nazdar! A když video o pneumatikách, tak úplný, se vším všudy. Sport Kontakt 7, Next Geny, ale taky Transit, který opravdu 2 roky teďka momentálně jezdil s Van Kontakt pneumatikama a usilovně se testovalo. Máme extrémně zajímavý data. Nový pneumatiky auto dostalo před víc jak 2 lety. Cirka měli naměřeno námi 10 mm. Na je to 129 197 km. Po zhruba půlročním testování měli vpředu 7 mm. To jste v prvním videu s Transitem viděli. V tu chvíli auto teprve najíždělo do zimní sezóny. Byli jsme docela překvapení tím, jak rychle první 3 mm ubyly na předku. Bavíme se o tom, že tou dobou mělo auto 151 705 km. Teďka, když to otevřu, momentíček, vidím 213 689. Poslední měření máme před nějakýma 15 kilometrama ve 213 674 kilometrech. A pozor, teď se dostáváme k jádru. Rychle to hodím do kalkulačky. Poslední versus první měření je rozdíl, prosím pěkně, 84 477 kilometrů. Předky ty mají 2 mm. A schválně jsme nepřehazovali, protože kdyby jsme přehazovali zadky za předky, tak se pořád nemáme o čem bavit, že bychom teoreticky vlastně ani nezjistili životnost pneumatik. Proč? Pojď za mnou. Jak už bylo řečeno, 2 roky zpátky Transit stále jezdil ve stejném režimu, kdy většinu času jezdí skoro prázdnej, protože vozí, respektive on není prázdnej, ale vozí lehké věci. Nějakých 40% času občas veze náklad o zhruba 500 kg. Vzadu, a to je, k tomu se chci dostat, to je opravdu, opravdu úctyhodný, a musíme si připomenout, že Continental v současnosti, už vlastně po prvním půlroce testování, přišel s tím, že jejich interní testy nakonec nejsou tak dobrý a podle očekávání a přinesli inovaci. Pro tyhle ty pneumatiky máme ještě ten starší model, tak vzadu teďka po téměř 85 tisících kilometrech je 7 mm vzorku z původních 10. Ubytek 3 mm, no možná životnost auta, nějakých těch 250 tisíc kilometrů, to je životnost pneumatik na zadní nápravě při podobném užití Fordu Transit. Je to extrémní. Co se týče dojmu, říkám, s autem jsem tyhle ty kilometry nenajezdil, musím pro vás natáčet i jiný auta, ale jezdil s tím, myslím si, podobně dobrý řidič. Tak nám vadila hlučnost, a to hlavně v záběru. Velký rozdíl hlučnosti při změnách asfaltu, který se, pozor, s postupem toho, jak vzorek na přední nápravě ubýval, maličko se to mírnilo, ty rozdíly, ale pořád ty pneumatiky jsou docela hlučný při záběru. V zatáčkách to plave, divný gumový pocit. Oproti letním kontinentálům, na kterých tohleto auto jezdilo původně, musíš i víc otočit volantem, aby to stejně zatočilo. Jasně, bavíme se o tom, že s tím autem to není Transit, se kterým se jezdí 70, většinou se s ním lítá docela rychle, takže ty pneumatiky napředku opravdu dostávaly. Na druhou stranu, pneumatiky jsou podle dojmů našeho testovacího jezdce a kamaráda velice komfortní. Neuvěřitelně tlumí rázy, překopy, díry, to jsme se bavili už v prvním videu, a tyhle ty dojmy tady zůstávají i po 2 zimách. A když přejdeš ten gumový pocit, tak potom je vlastně neuvěřitelný, jak moc i na dodávku tenhle ten Transit s těma konkrétníma pneumatikama zatáčel. Takže verdikt, hodně dobrá životnost, opravdu neuvěřitelná. Na zadní nápravu, tam se nemusí už nic jiného dávat, tam pořád budou jezdit tyhle ty van kontakty. V zimě ani na přechod ročních období není potřeba řešit cokoliv místo zimních. Vlastnosti té pneumatiky jsou
i za sebe, co jsem zkoušel na sněhu s tranzitem, opravdu ne, že nepřekonatelný, ale jsou naprosto dostateční. A když člověk překoná takový ty období, kdy je oslizlá silnice, nebo když je slano a už je teplo, kdy to hodně klouže a celoročky na tom všeobecně kloužou hodně, tak ve sněhu skvělý, na suchu skvělý a na mokru naprosto průměrný, což si myslím, že jakožto kompletní balíček vlastností je opravdu skvělý. Co se týče teplých letních dnů, jako máme třeba teďka momentálně, vlastnost van kontaktů celoroček se ke klasickým letním kontinentálům tak úplně nepřibližuje, protože ty pneumatiky pocitově jednoduše plavou. Tohle je hodnocení za nás. Já osobně si myslím, že vzhledem k tomu, jak vím, že tenhle ten tranzit jezdí, tak jsem čekal, že 85 tisíc ty předky absolutně nenajedou. A dočkali jsme se, myslím si, velmi, velmi solidního výsledku. A teďka už zpátky k testování Next Genu na našem Bavoráku 118D. No a konečně přicházíme k tomu hlavnímu z dnešního videa. Tohle autíčko už znáte. Tahle ta jednička 118D, přiznám se, už to není moje auto, ale pořád ho máme v rodině, takže jsme schopní si na něj sahnout. Nám otestovala krásný 870 do stromečku, ten vzorek klasický, nebyl to Performance. Performance potom náš kameraman Matěj vozil na Yarisu. S obouma typama pneumatik jsme byli extrémně spokojení, zvlášť co se týče brzdného účinku na sněhu. Potom tohleto autíčko jezdilo s premium kontaktama. Tam se přiznám, že oproti nějakým Michelinům, který jsem na tom vozil dřív, to byl krok ne špatným směrem, ale krok trošku jiným směrem, kdy se ta pneumatika chovala maličko jinak, než jak jsem si představoval. Ale pozor, mám tu čest vám představit ultrakontakt pneumatiku, která se jmenuje Next Gen. Je tam 65% recyklovatelných materiálů, PET flašky, kukuřičnej škrob a tak dál a tak dál. Mimochodem pozor, do roku 2050 se tenhle ten poměr bude zvyšovat až na 100% udržitelných recyklovatelných materiálů. Do roku 2030 je potom ta procentuální povinnost udržitelných materiálů, který budou zastupovat pneumatiku 40%, takže tady už jsme o hodně dál. Je to pneumatika, která splňuje vlastně všechny možný moderní kritéria. Proto se jmenuje Next Gen, ale my jsme se domluvili úplně jednoduše. Dejte mi ty pneumatiky, já s nima chvilku budu jezdit, auto mám k dispozici a když to bude dobrý, tak natočíme video. A to je právě ten důvod. Já si myslím, že tahle ta pneumatika, pozor, není to levnej produkt, ačkoliv je to 16, tak se cena vždycky pohybuje okolo 2,5 tisíc korun za kus, to prostě není málo, ale neměla by zapadnout, protože to, jakým způsobem pookřála tahle ta 118 najednou při přechodu z těch prémiumek, to teda, jako to jsem čuměl. A ještě jedna věc, než vyrazíme. Všimněte si, jak vypadá běhoun pneumatiky. On je opravdu hodně, hodně rozdělený do jednotlivých větších, menších segmentů. A celá ta pneumatika je vlastně poskládaná tak, že je extrémním způsobem odolná proti aquaplaningu. Mám tu výhodu, když jsme autíčko přezouvali, rovnou jsem do toho sednul, pršelo, lilo jako blázen s úplně novýma pneumatikama. A přiznám se vám, ačkoliv samozřejmě nová pneumatika potřebuje nějakou tu chvilku, nějaký ten kilometr, tak to fungovalo absolutně neskutečným způsobem a opravdu se s tím dá jako loužema vysloveně si v nich hrát jak malej kluk. Nemusíš se absolutně bát stojatý vody, je to hustý. Tak jedem provětrat a jenom abyste měli ponětí nebo potuchu o tom, co vlastně tyhle pneumatiky jsou zač, tak Continental je vlastně shrnuje do takových třech zásadních bodů. Tím prvním je Red Chili Compound. Nová směs, která ještě víc optimalizuje brzdnej výkon auta a odolnost proti opotřebení, a to pozor, i při vysokých teplotách. Druhou věcí, kterou se chlubějí, je takzvaný Silent Drive Technology. Jednoduše, už z názvu asi pravděpodobně tušíte, on ten design je speciálně vlastně vyrobený tak, aby byl co nejtišším. A to si můžeme takhle na silnici 4. třídy tady někde ve středních Čechách hned z první potvrdit. Protože tohleto auto nikdy nebylo úplně hlučný od podvozku ani od pneumatik, ale na rozbitý cestě, na cestě, která je třeba plná záplat, něco takového, jste to vždycky poznali. A vždycky jste si byli vědomi toho,
že to je vůz značky BMW. Takový to auto, který ačkoliv má malý kola, tak pořád promlouvá od podvozku na svého řidiče, na svoji posádku a má rádo být řízený. No a v tomhle případě se to nezměnilo, ale to auto normálně v testu, kdybych ho dostal na těchto pneumatikách, tak automaticky řeknu, že je nádherně klidný a učesaný od podvozku. A je hrozně zajímavý, že to vlastně udělají jenom ty samotné pneumatiky. No a poslední věc, tak to už jsme vlastně nakousli, to je takzvaný Hydro Thread Technology. No a to je speciální design, který opět má vylepšený hrany, je trošku jinak udělaný a hodně dobře odvádí vodu. Když teďka pustíme záběr detailu toho designu, se podíváte, on má vlastně, ten design není ostře ohraničený u těch jednotlivých drážek, ale jsou tam vlastně takový jako vstupní branky a tím pádem se do těch jednotlivých segmentů dokáže probrodit nebo protýct tam daleko víc vody a ty ultrakontakty odvedou fakt šílenou porci. Já už jsem to zmiňoval, je vtipný s tím jezdit v loužích, protože máš pocit, že to auto je ponorka, prostě to neplave po vodě nahoře, ale i když to v kilu vpálíš do louže, tak to normálně úplně v pohodě projede. To je hustý. A samozřejmě v momentě, kdyby jsme měli širší pneumatiky, tak odvedou ještě trošku víc vody, ale ten design pneumatiky, protože jednoduše je širší, to je fyzika, je maličko náchylnější k tomu aquaplaningu. U těch 205 tady, za mě to auto prostě nepotřebuje žádný jiný kola. Je to prostě absolutně ideální. A ačkoliv nevypadá tak krásně jako jednička na osmnáctkách, tak o to krásnější jezdí a o to krásnější vlastně i drží. Teďka máme nějakých skoro 170 tisíc najeto a na tom autě na podvozku. Se v životě nic nedělalo. Asi tak. Ale zpátky k pneumatikám. Jak se s tím jezdí? Na rovinu jsem byl asi nejvíc překvapený z porce zpětný vazby od těch pneumatik. Protože to je věc, který si okamžitě za volantem, jako nevím jestli vy, ale já si ji okamžitě všimnu. Tohleto auto nemělo nikdy dobrý řízení okolo středové polohy. Bavoráky všeobecně, ty F-kový, na to trpějí. A je úplně jedno, jestli je to F20, jako je tohle auto, nebo jestli je to F30, větší. Je to prostě auto, který má mrtvý řízení okolo středové polohy s takovým tím tupým, debilním pocitem. No a to ty pneumatiky zásadním způsobem měnějí. Protože tohleto auto, jasně, když by člověk nevěděl, jaký bylo předtím, tak si řekne, to se BMW moc nepovedlo, to řízení. Ale ono to prostě, věřte, nevěřte, je výrazně lepší. Já teďka momentálně jsem schopnej cítit práci předních kol ve volantu. A to je to, co chci, to je to, co potřebuju od auta, abych ho byl schopnej řídit správným způsobem. Moderní auta víc a víc vlivem asistentů, vlivem všeho možného, tenhle ten feel z volantu vlastně zamezujou, vytrácí se z nich. A je to strašná škoda, protože ty auta tě vlastně odnaučujou řídit je. Zatímco starý auto můžeš řídit dobře. A když je dobrá pneumatika, ten cit se o maličko zvětšuje a jako dlouhodobý uživatel nějaký věci to jednoznačně poznáš. Auto je zároveň trošku příjemnější pod brzdama, protože ta pneumatika se moc hezky zakusuje do země. A je cítit, že i v zatáčkách je vlastně ta míra komunikace směrem k posádce a hlavně k řidiči posunutá o kousek dál, než byly ty poslední prémiumky, na kterých jsme s tím jezdili. Mně se jednoduše líbí, jakou zpětnou vazbu mi tohleto auto od těch pneumatik dává. Přestože na té okresce mě vůbec neruší, přestože vlastně z pohledu komfortu, na té úrovni komfortu je trošku dál, tak je to prostě krásně komunikativní guma, no. A je tichonka. Já už tam zase mám o něco málo víc, než vůbec smím jet. Venku fouká. Ale od podvozku to auto je prostě nádherně vyklidněný. Vlastně lidi, co s tím autem teď jezdějí v rodině, tak mi říkají, to je takový sametový. A já bych to vlastně možná nevymyslel líp. Ano, je to prostě jízda taková jako pohlazená sametem. No a ještě tady mám poznačený, to vás určitě bude zajímat. Dlouhodobá spotřeba tohohletoho auta, když jsem s ním jezdil já, byla 6,7 litru na 100 km. 150 koní, dýzlíček. Od té doby, co auto nemám, jezdí samozřejmě za něco málo míň. Dlouhodobě na premium kontaktech to bylo 5,9. No a teďka na palubáku svítí 5,6.
Ano, je to letní provoz, ale jezdí se neustále se zapnutou klimatizací a verdikt je takovej, že i podle vlastně majitele tohoto auta byl ten skok ve spotřebě dolů relativně výrazný. Skutečně o 2 až 3 desetiny litru na 100 km. Takže suma sumárum, jede to hladčejc, žere to míň a cesty se to drží opravdu srdnatě. A když už se jí to pustí, což mě osobně nevadí, to asi moc dobře víte, tak člověk pořád ví, co má dělat, tak nějak intuitivnějiš, protože ta pneumatika mu to prostě řekla. Ha, pozor, pozor, už nebudu držet, pozor, už se to blíží, ale ve finále se není vůbec čeho bát. Jak nakonec tyhle ty pneumatiky shrnout? Za mě, a to asi možná dobře víte, nemám rád takový ty superlativy a všemožný vychvalování se a plácání se po ramenou. Opět jsme to udělali nejlepší, lepší než kdykoliv předtím. Je to revoluční, bude to něco úplně jiného. Většinou jsou to marketingový keci, aby na to někdo slyšel a protože to používají úplně všichni, tak už je to takový trošku přežitý. No a když jsem slyšel hodně superlativ o těch nových ultrakontaktech Next Gen, tak jsem si říkal, kuci, hele jednoduše, pošlete pneumatiky, projedeme to, zjistíme, jak se to chová na suchu, na mokru a povíme si svoje. No a kamarádi, v tomhle případě nechci říct, že nelhali, ale vlastně to říct musím, protože ta pneumatika z té jedničky skutečně udělala trošku jiný auto, který míň žere, který se skutečně cesty drží o dost líp, ačkoliv na geometrii jsme nesahali a je to vlastně zase o ten krok dál. Takže to je za mě recenze na Ultra Contact Next Gen pneumatiku, kterou, když se mě někdo zeptá, jestli si má koupit, tak pokud na to má, určitě doporučím. Děkuju moc za vaši pozornost, mějte se krásně, pevně věřím, že se vám líbil jak smíček s traktůrkem na Sport Contactech 7, za který děkujem, který díky našim recenzím kupujete a pozor, z čeho mám radost, že se sami ozvete, u mě na Instagramu píšete, koupil jsem si to a jsem spokojený, fakt si nelhal, takže palec nahoru. Van kontakty, ty jsme si shrnuli, tam pravděpodobně ty na zadní nápravě na tranzitu budou jezdit díl než on sám, to je prostě neuvěřitelný, kolik ta pneumatika vydrží, ačkoliv Continental sám nebyl spokojený s výdrží té první série, kterou na autě máme. No a tohle, to jste viděli sami, opravdu krok správným směrem. Mějte se dobře, pa.